a zeuznal po hlavním přelíčení provedeném ve dne 31. května až 8. června 1950, tak to právě. A prosíme vás, vyhovte této naší žádosti o milost. To je největší štěstí, které mě na sklonku mé kariéry nebo na sklonku mého života nebo vůbec, které mě mohlo potkat, že mohu v tomto díle spoluúčinkovat a že jsem ho spolu vynalezla.